Ahoj, zdravím všechny rybáře a rybářky. Připravil jsem si pro vás podběrák od značky Giants Fishing. Konkrétně tenhle podběrák je modelový řady Deluxe, je určen pro kapraře, má dílku ramen 105 cm a dvoudílnou rukojeť. Pojďme se na něj podívat detailně. Tak jak můžete vidět, podběrák jsem sestavil, takhle vypadá v reálu, 1,80 m rukojeť, je tam kvalitní plastový kříž, který je vyrobený z tvrzeného plastu, mám to opravdu hodně oblíbený, že krásně rychle se sestavuje. Jak můžete vidět, podběrák je osazen jemnou síťkou, která je šetrná vůči úlovku, na konci je kroužek, který vlastně zasunete tady do toho klipu a krásně a bezpečně můžete podebrat svůj úlovek, aniž by se vám síťka někde motala.